Tady někdo, kdo tu měl premiéru, tak premiéru určitě nebude mít. Jinak čau, mají společně s Vladimírem Štindlem, Škoda Fabie tedy i Česko Krumovák. Jestli se nepletu, oni tady udělal třídu, mistrovský titul, takže dělal na loňský ročník. Velice krásné vzpomínky a věřím, že krásné vzpomínky bude mít i v neděli. Mirovi společně s Vladimírem přejeme úspěšné kilometry.
Dieselové auto ve startovním poli Škoda Fabie TDI za volantem Mira Čabaj společně s Vladimírem Štindlem. A dojíždějí si pro druhou příčku v RN 8. Celkově jsou v rámci Rally Challenge 5. Druzí ve třídě RN8, Škoda Fabia TDI, posádka z Českého Krumlova, nebo zkrátka z jižních Čech. No a my pojďme od dieslu, od Adam Kapu, a v něm sedí...